přidám slovo člověku na slovo vzatém, Tomášovi Markovi. A člověku z Kisku, člověku, který se daty a vizualizací dat obkopuje posledních dlouhých x let. A Tomáši, je to tvoje, poprosím tě odtišit se a následující hodinka 20 plus minus je čistě v tvé režii. Můžeš se do toho pustit. Tobiáši, moc díky, jsem odtišen. Hezký večer, moc díky za pozvání. Mám radost, že to téma vás táhne a že vás zajímá. Bylo taky krásně vidět, že jsme tady rozložení od nesetkávám se s vizualizací nikdy, až posetkávám se s ní každý den, takže doufám, že to, jak jsem to dneska pojal, tak bude, jak říkal Tobiáš, zajímavý pro všechny z vás, alespoň rámcově. Pro ty z vás, co se s vizualizací nesetkáváte nebo neřešíte, tak doufám v plném rozsahu. Já si nazdílím slidy. Tak jenom poprosím, jestli na mě třeba Tobiáš nebo někdo jiný houkne. Asi spíš Tobiáš. Houkám, vidím. Houkáš, moc díky, super, skvělý. Tak jo, vlastně asi nebudu se na začátek úplně představovat, protože ta moje cesta, já ji za chviličku do toho částečně zakomponuju, jak jsem se k vizualizaci dostal nebo proč, protože to bude asi součástí toho, co bych vám dneska o tom rád řekl. Já jsem přemýšlel od té doby, co mě Tobiáš oslovil, tak jsem přemýšlel, o čem vlastně mluvit, protože vizualizace dat je obrovsky široké multidisciplinární téma a mohli bychom se hodinu a půl bavit jenom o barvách ve vizualizaci, mohli bychom se hodinu a půl bavit jenom o manipulacích a mohli bychom se bavit o nástrojích, které jsou desítky, stovky, tisíce knihoven, aplikací, způsobů, čím tu vizualizaci jako vytvářet. A já jsem si vlastně říkal, že tyhle ty věci tak jako otevřu cestou a taky jako naťuknu, ale že to zásadní nebo důležitý, proč z těch čísel děláme něco takového, tak je ta otázka, jakým způsobem správně vlastně tu vizualizaci dělat a jakým způsobem správně nebo jakým způsobem vůbec obecně o ní přemýšlet a jak k ní přistupovat. Takže to je to, co dneska tak jako bude objímat tady ty tři kratší bloky, kterými spolu projdeme v těch následujících 70-80 minutách. A v rámci těch bloků se pak vždycky jako otřu o něco, co mě přijde zajímavý a pak třeba v rámci diskuze budeme mít možnost ty věci, které vás eventuálně zaujmou, otevřít a víc jít do hloubky. Takže úplně na začátku je ta otázka, jak vlastně správně ty vizualizace dělat. Já když jsem se do toho pole kdysi dávno pouštěl, tak úplně na začátku mě zajímaly umělecké vizualizace. Hrozně mě zaujalo, když umělci berou data a dělají nějaké datové sochy a umělecké datové vizualizace. A hrozně dlouhou dobu jsem se tomu věnoval. A pak jsem si říkal, tyjo, možná je na čase zkoušet taky nebo dělat něco využitelnějšího, praktičtějšího. A začal jsem se zajímat právě o tu otázku, jak to dělat správně, jak ty vizualizace budovat správně. A kdykoliv se jako člověk pustí do téhleté otázky a snaží se na ní najít odpovědi, tak první, k čemu se dostane, tak jsou stovky a tisíce článků a desítky knih, které mu vlastně říkají, hele, vizualizace je tohle a dělá se to takhle a takhle se to nedělá. A často jsou to nějaké jako systémy pravidel, které dopodrobna říkají, toto dělej, toto nedělej, do's and don'ts, když děláš koláčový graf, dělej ho takhle, když děláš sloupcový, dělej ho takhle, na tohle si dej pozor a tomuhle se vyhni. A jsou to často jako takový dost rigidní soubory, který se snaží říct, tohle je správný a tohle je špatný. A to je jako oblast, na který já jsem v podstatě se tak nějak jako naučil ty věci, ale postupně, jak člověk kouká na čím dál víc a víc vizualizací a každý den jich vidí stovky, desítky a každá má jiný cíl a jeden jiný jako jiný záměr a jiný výstup, tak jsem si najednou začal říkat, hele, tyhle ty rigidní soubory pravidel vlastně úplně nedávají smysl, protože ta vizualizace není něco, co by se dalo tady shrnout na 60 stránkách, tohle dělej, tohle nedělej. A je to spíš nějaký jako takový kladívko. Od té doby tak jako používám tu metaforu kladívka, protože kladívko
je nástroj, který má širokou škálu použití. Můžete, že ho kladívkem zatlouct hřebík, což je fajn, protože k tomu to bylo vymyšlený, ale můžete kladívkem vysklít okno, můžete kladívkem někomu rozbít hlavu a samozřejmě se můžeme bavit o nějaké etice a morálce těch způsobů, kterými to kladívko využíváte, ale v podstatě s tou vizualizací je to úplně podobný. A věci, které při některých cílech a záměrech budou 100% don't, tohle nedělej, tak v jiných vlastně způsobech využití budou zase úplně jako do, tohle je naopak super, aby si jako dosáhla toho svého cíle. A ono to zní hrozně jednoduše, tenhle ten přístup, ale vlastně dneska se společně taky podíváme do toho pole v tom druhém bloku. A tam bude krásně vidět, že tady tohleto nepochopení vizualizace nebo nechápání vizualizace jako kladívka, jako nástroje, který každý používá k něčemu trošku jinému, tak je v jádru dlouholetých debat a odborníci, profíci, praktici i teoretici z oblasti vizualizace jsou schopní se do krve pohádat na Twitteru, jestli nějaký graf dává nebo nedává smysl. A je hrozně zábavný to sledovat tady z pozice toho kladívka a hrozně zvláštní sledovat to z pozice nebo bojovat za jednu nebo druhou stranu. Ale k tomu se ještě vrátíme. Někteří z vás říkali, že jste vlastně, nebo že se s vizualizací setkáváte velmi málo nebo téměř vůbec, tak já asi musím stejně začít tím, že obecně shrnu to, co to jako vizualizace je, nebo k čemu vlastně to kladívko můžeme využívat. Tak ten první záměr, který je asi jasný a zřejmý, tak vizualizaci obecně, když se ještě nebudeme bavit o nějaké té komunikační lince, tak ji obecně používám proto, protože my chceme najít nějaké vzory, trendy, změny, korelace, že máme obrovské množství čísel a dat a v současné společnosti jich máme stále více a víc a chceme z nich získat něco zajímavého, něco přínosného, něco smysluplného. Používá se takový argument pro využívání vizualizace. Ten argument není nejnovější, je docela starý, ale krásně ukazuje, proč ta vizualizace nebo jakou vlastně roli ta vizualizace může hrát. Možná ho znáte, možná jste se s ním někteří setkali, jmenuje se Anscombův kvartet. A kvartet je to proto, že jsou to vlastně soubory čtyřech takových datasetů. A jsou to datasety, které vlastně na první pohled vypadají tak jako relativně heterogenně. Když ale popíšeme nějakou popisnou deskriptivní statistikou, uděláme nějaké průměry, rozptyly a podobné záležitosti, tak vlastně zjistíme, že ty čísla vycházejí pro každý ten dataset stejně. Takže když se podíváme na průměrnou hodnotu datasetu 1, tak to bude 9. Když 2, tak to bude taky 9. Takže kdybychom třeba zpracovávali nějaký dashboard a používali nějaké takovéhle metriky, tak vlastně to bude vypadat na první pohled, že ty datasety jsou všechny stejné. Když si je zobrazíme vizuálně, tak najednou zjistíme, že v každém z těch čtyřech datasetů se děje trošičku něco jiného, že ten příběh je jiný. To, co se v těch datech skutečně odehrává, vizuálně vypadá úplně jinak. Ale tady tuhle tu informaci jsme skutečně schopní vnímat pouze vizuálně. A to je takový argument, který se jako používá stále a pořád dokola, proč ta vizualizace vlastně dává roli. Nebo dává smysl. Tak, pardon. Pojďme se podívat na ty způsoby využití toho kladívka. Proč vlastně někdo chce tu vizualizaci používat? Jaký má důvody? Tak asi ten nejzákladnější, největší důvod je, že chceme velké množství informací, anebo třeba i malé množství informací, komunikovat efektivně a efektivněji tou vizuální cestou. Snažíme se nějakému uživateli, že přeložit ta data do té vizuální podoby. A je v podstatě v tuhle chvíli jedno, jestli se to snažíme dělat pomocí nějakých běžných historií ověřených způsobů toho, jak ty data můžeme vizualizovat, jak je můžeme vzít a překlopit nějakou vizuální metaforu, jako je sloupcový graf obyčejný nebo koláčový graf, a nebo něco trochu méně obyčejného, více komplexnějšího a složitějšího načtení, a nebo jestli vytváříme úplně nějaký nový způsob toho, jak ty data zobrazujeme, ale zase v tu chvíli musíme přemýšlet nad tím, jestli ten uživatel je vůbec schopen takovou věc pochopit a přečíst. Takže vždycky jako myslet na tu cílovou skupinu a na toho uživatele, který s tím bude interagovat. Já se předem omlouvám, já si vždycky hrozně rozkecám a rozjedu se do všech možných směrů, jo, doprava, doleva. Tak teď mě tomu třeba úplně krásně napadlo, že zrovna jedna studentka u nás na katedře informačních studií a knihovnictví prováděla výzkum a dělala takové mapování
mapování toho, jak se česká média, redakce vypořádávaly s koronavirovou pandemií. A to, co se 100% to, co přinesla ta pandemie koronavirová, tak byla druhá taková skrytá pandemie. To byla pandemie vizualizací. Najednou všude byla plno map a plno grafů a plno čísel toho, jak kde co roste a v jakých částech a v jakých krajích. Tak ona tohle mapovala a vlastně zkoumala, jakým způsobem jsou tam používané různé typy vizualizací. A co tam bylo třeba zajímavé, tak bylo to, že část těch vizualizací v českém prostředí relativně málo, ale část jich používala logaritmickou osu, aby vlastně ukázali, jakým způsobem se vyvíjela ta pandemie a jakým způsobem vlastně, jestli roste nějakým způsobem ten počet těch případů a jak rychle v porovnání jedné země s nějakou jinou zemí. A v některých těch případech, asi bych možná teď tvrdil, že ve většině, ona to obhájila dneska dopoledne, takže se přiznávám, že si nespomínám, kolik přesně toho, kde bylo. Ale byl tam ten problém, že vlastně ti autoři toho grafu nevedli ty uživatelé k nějakému pochopení toho, co je vůbec logaritmická osa. Jo, že když jsem matematik nebo jsem epidemiolog, tak je to dávačka, levou zadní, dokážu pochopit, k čemu je logaritmická osa a jak to mám číst. Ale ta široká veřejnost to prostě v té výbavě nějaké gramotnosti vizualizační nemá. A potom je to samozřejmě na nás, jak když si vymyslíme něco takového netradičního anebo úplně něco mimo veškerý tabulky a žebříčky toho, jak ta vizualizace doteďka vypadala, tak pak je to taky o tom provést toho uživatele tím, jak vlastně z toho ty informace má nějakým způsobem vytáhnout. Jenom na okraj tohle je krásná vizualizace, já ji zbožňuji, mně se hrozně líbí. Vzniklo to loni pro National Geographic, je to vizualizace imigrace do Spojených států z různých směrů, každá barva je nějaká jako geografická oblast a vlastně celé je to postavené na metafoře letokruhu, který prostě postupně, že jo, ta Amerika jako roste a po každý z trošku jiný strany. A tak ta metafora je nádherná, ale než vlastně se člověk do toho dostane, tak ten jako onboarding na to čtení té vizualizace je relativně komplexně náročný a pak je samozřejmě potřeba myslet na to, aby byl nějakým způsobem dotáhnutý. Ale to jenom na okraj, že komunikovat ty vizuální informace je to hlavní využití toho kladívka. Proč to děláme? No, protože máme prostě mozek, který velmi dobře a efektivně pracuje s vizuální informací. Kdykoliv otevřu nějaký marketingový článek nebo nějaký popularizační článek, tak se tam dozvím, že vizuální informace je oproti stejné informaci v podobě textu nebo čísel vnímaná nebo čtená 60 tisíckrát rychleji. To je taková jako věc, která se furt opakuje a opakuje. Ve skutečnosti nikdo neví, kde se to číslo vzalo. Nikomu se ještě nepodařilo dohledat reálně ten výzkum, na kterém to bylo založené. Já jsem tady jenom odkázal takový blok jednoho člověka, který skočil do té pomyslné králičí nory a snaží se dohledat, kde se to vzalo. Dostal jsem do 80. let, kde se začalo v nějaké firmě papouškovat těch 60 tisíckrát rychlejší vizuální informace než textová. Ale ve skutečnosti to úplně nemáme takhle jako ověřené. Nic to nemění na tom, že ve většině případů ta vizuální informace skutečně proniká k nám rychleji než ta textová nebo číselná. To je zřejmé, jenom asi nemůžeme tvrdit, že to je 60 tisíckrát rychleji. Další důležitý využití toho kladívka je podpora nějakého argumentu. To znamená, já chci někoho přesvědčit o tom, že to, co říkáme, je pravda, vnuknout mu nějakou myšlenku anebo podpořit ten svůj argument, případně toho člověka motivovat k tomu, aby přemýšlel, konal a jednal nějakým způsobem. Tak to je asi jako taky další zásadní využití toho kladívka. A zase existují různé výzkumy, které jsou více či méně dohledatelné a ověřitelné. Tak jako z podobného dobu a podobnou historii má těch 43%, které se obvykle uvádí, když se říká, hele, pokud dáte do prezentace nějakou vizuální informaci, tak bude o 43% jako přijatelnější, pochopitelnější a důvěryhodnější, tak to je podobný výzkum jako těch 60 tisíc, taky se to velmi těžko dohledává, ale existují výzkumy jako novější, modernější, které skutečně třeba zkoumaly, a už se zase začnu rozjíždět, ale zkoumaly skupinu participantů, kterým dali do ruky leták na nějaký nový lék, bylo to jako z oblasti farmaceutického průmyslu,
A tady v tom novém léku bylo řečeno, co to je za nový lék, a ten výzkum byl položený tak, jestli by na základě toho letáku byli ochotní ten nový lék začít užívat. A už asi tušíte, kam to směřuje. Jedna skupina zkoumaných osob měla leták bez grafu, druhá skupina zkoumaných osob měla leták s grafem a ukázalo se, že zcela jistě ten výskyt toho grafu se promítá do nějaké jako ochoty těch lidí, pozitivně promítá do ochoty těch lidí si ten lék vyzkoušet nebo vzít. Dokonce se tam ukázalo, že lidé, kteří říkají, že, nebo lidé z té zkoumané skupiny, z toho vzorku, kteří se ztotožnili s tvrzením, že důvěřují vědě, tak to byli právě ti, kteří byli nejvíce ovlivnitelní tím grafem, přestože ten graf nedával smysl. Takže bylo jedno, jestli ten graf dává nebo nedává, prostě je tam graf a tím pádem je to věda. A tím pádem tomu můžeme věřit. Protože i tohle to vlastně hraje smysl, ta vizualizace má velkou nějakou argumentační a motivační roli. S tím souvisí taky další využití toho kladívka, a to by se dalo možná trošku jako připodobnit k tomu rozbití hlavy, a to je to, že někdo může chtít využít vizualizaci k tomu, aby ne argumentoval, ale aby někoho manipuloval. Více či méně dramaticky a drasticky. Manipulovat vizualizaci je totiž extrémně jednoduchý. To je zaprvé je to téma, který bychom tady mohli teďka rozebírat pak celou hodinu, ale já ukážu takový základní modely toho, jak se to dělá. Věřím, že někteří jste se s tím už setkali. Manipulace vizualizací dat je geniální v tom, že nás vlastně nenutí si vymýšlet žádná čísla. My vyjdeme z těch stejných dat, ale jenom tím, že pohneme trošku tou vizuální stránkou toho grafu, anebo že ho správně nastavíme tak, aby to odpovídalo tomu, co chceme říct, tak nás vlastně nikdo úplně nemůže nařknout z toho, že jsme si vymysleli čísla, že jsme sfalšovali nějaké údaje. Krásná ukázka toho, jak se to dělá, je tady tenhle graf, který vidíte teďka před sebou. Je to graf, který vyšel v regionálním deníku, španělském regionálním deníku, a je to graf, který vyšel v deníku vlastněném současnou nějakou, no, propojeném se současnou vládnoucí garniturou. To, co vlastně zobrazuje, je vývoj nezaměstnanosti. To, co vidíme vlevo v té červené části, tak je vlastně to, co se dělo za toho předchozího vedení, to nejsme my. A to, co vidíme v té modré části, tak to je to, co se děje teďka, když jsme se teda dostali jako k moci my. Už mám pocit, že kecám docela dlouho, tak já možná teď to jako nechám jenom do pléna, jestli si někdo třeba vezme slovo, nebo udělá reakci a to by až ho odtiší, jestli by dokázal někdo říct, co je na tom vlastně manipulujícího. Chce se někdo přihlásit? Stačí udělat jakoukoliv přes reakci. A máme tady Honza. Jo, čus, je tam špatné, osa Y je vlastně kratší v tom vpravo, než v tom vlevo. Super, to je jedna věc, skvělý, to znamená úplně jinak nastavená osa na ose Y. Jo, a vlastně X taky, koukám teďka. Super, jo, tak to je myslím to hlavní, super, díky. Ještě díky. K tomu dali víc na hustoty čáry. A ještě k tomu ten vlevo dali červený. Super. To jste odhalil úplně všechno. Je tam těch způsobů manipulace tam několik, že jo. Přesně tak, je tam, že když se pojďme na ten graf vpravo a vlevo, tak ten vpravo, tak ten zabírá několik let. To má tam 1, 2, 3, vlastně jsou tam 4 roky. 5 v podstatě hodnot pro 5 let. Ten graf vpravo, to je jenom 1 rok, že od února 2013 do února 2014 rozměsícovaný. A stejně tak, když se vlastně podíváme, kde končí tady těch 13 tisíc toho červeného grafu a naproti začíná 16 tisíc toho modrého, tak je jasný, že tam něco tam reálně nesedí. A ta barva je taky naprosto jasná manipulace. Červená se jako pojí s nějakou emocí, že jo? Modrá je taková, hej, všechno bude dobrý, svět je zase v pořádku, vracíme se do normálu, všichni máme práci, všechno je super, příště budeme volit zase. Jo, takže tohle je naprosto jasná, zjevná manipulace. Co je nebezpečné, je to, že ta vizuální informace proniká většinou jako první. To znamená, málo kdo má třeba v médiích čas nebo odhodlání a odvahu začít řešit ta čísla a dívat se na ty hodnoty. A druhá věc, oni byli velmi důslední. Když se podíváme na tu osu X, tak tady uprostřed mezi těmi dvěma grafy je malinká mezera. A tahle ta malinká mezera, to je ten argument, který říká, ale my vám nelžem. To není jeden graf, to jsou dva grafy a každý je samostatný. To, že jsme je dali vedle sebe, to je prostě.
To je prostě tak, to nebyl záměr. Jo, ale tohle je krásná jako ukázka toho, čím se dá manipulovat. Ta realita je takováhle, kdybychom si to vynesli na jednu osu, že jo, tak toto je realita toho, jak by to vypadalo, kdyby to bylo dohromady. Těch metod, jakým způsobem se dá manipulovat, je celá řada. Typický je podsekávání osy, které tady je 100% udělané. Každý ten graf začíná na jiné hodnotě. Že jo. To má jednoduchý způsob, jak udělat z trendu klesajícího, udělat trend, který vypadá klesající více, tak je prostě podseknout tu osu a nepřiznat to a priori, neukázat to na první dobrou. U toho třeba spojnicového liniového grafu, tak tam je spousta dalších metod, tam ten je na to nejvíc náchylný, že? To, co vlastně vnímáme vizuálně, ten sklon té linie, to, jak dramaticky roste nebo klesá. Ve chvíli, když budu se dívat na tyhle dva grafy a ty grafy mi budou ukazovat, jak roste popularita nějakého politika, tak ten vpravo si řeknu, hele, tyjo, to je větší nárůst než ten vlevo. Ve skutečnosti jediné, co se stalo, že jenom rozpal vlastně těch hodnot na té ose Y, které jsou dál od sebe. Vlastně jenom tím, že změním tvar a velikost toho grafu, tak měním to poselství, které jako jde z těch dat. A tady se dostáváme do takových prostor, kdy často jako nelze říct, co je třeba u liniového grafu správně. Jestli to vpravo nebo to vlevo. Prostě na to neexistuje žádné pravidlo, existuje na to několik doporučení, každé říká něco jiného a zase se vracíme zpátky k tomu, že je potřeba vědět, co tím kladívkem chceme vlastně udělat. Jo, no, aby bylo jasné, že to je fakt, že se to používá, tak typicky Fox News, když dáte Fox News, charts, tak do Google, tak najdete desítky a stovky různých krásných příkladů toho, jakým způsobem Fox News, kromě toho, že dělají Simpsony, tak jsou ještě velmi zdatní v podsekávání os a vymýšlení dalších způsobů, jak manipulovat data, včetně koláčových grafů, které dohromady třeba dávají 260% a podobně, takový další libůstky, které se tam objevují. A je to samozřejmě otázka i českého prostředí. Asi týden zpátky jsem viděl graf na Twitteru, jsem viděl graf od ministerstva financí, z ministerstva financí vývoj platů učitelů s podseknutou nulovou osou, tak na Twitter se už to moc nevyplatí dávat, protože tam je taková bublina lidí, kteří už jsou na to vysazení a většinou vám to dají sežrat, když uděláte nějakou takovou výraznou manipulaci, ale v jiných médiích věřím, že to jako může mít dopad. Jo, tady třeba to jenom, abych krátce okomentoval to, co je tady u té Občanské demokratické strany, tak tam je zase vývoj nezaměstnanosti, je tam podseknutá osa, ale to u nezaměstnanosti bývá běžné. Každopádně je tam nějaký výsek reality, že jo? Je tam červenec až leden. No tak červenec až leden, to je doba, kdy se nám vždycky do nezaměstnanosti odráží prostě sezónní práce. A vždycky v tuhle dobu to bude klesat a pak bude v prosinci a lednu ta nezaměstnanost stoupat, protože ty sezónní práce prostě nejsou. A tohle se bude dít každý rok a vyseknout si z toho jeden rok a ukazovat, že levicová vláda prostě ohrožuje ekonomiku a Česko, tak je čistě účelová, záměrná, manipulativní jako manipulativní cesta. Stejně tak, že ta barva těch sloupců je tady velmi jako efektivní. Ty modré sloupce, možná další otázka, napadá vás jenom, proč jsou ty sloupce modré a oranžové? Zase možnost přihlásit se skrze reakci? Tak pokud se nikdo nepřihlásí, tak já zkusím svoje štěstí. Řekl bych, že modré bylo za vlády ODS a oranžové za vlády ČSSD, případně jináčí strany. To je dobrý point a přesně tak jsme to měli pochopit. Fakt je takový, že za celou tu dobu vládla ČSSD nebo za celou tu dobu vládla levicová vláda a když jim to vyčítali v diskuzi, tak oni řekli, no tak my jsme chtěli odlišit, kdy to klesá a kdy to stoupá. A když to klesá, tak jsme to udělali modrý a když to stoupá, tak jsme to udělali oranžový a žádný smysl v tom nehledejte. Jo, takže asi tak. Ale jasný, že tyhle věci se prostě dějou a je to další využití toho kladívka. A další věc, kterou jako řešíme, že někdo chce prostě pomocí vizualizace působit na emoce. Používá barvy, protože chce působit na emoce. A pak se můžeme bavit o tom, nakolik je to etické, neetické. Dneska třeba v rámci té obhajoby jsme se bavili o tom, jestli je vhodné pro úmrtí používat červenou nebo černou. A nakolik vlastně
může novinář nebo datový žurnalista vlastně ty emoce do toho vkládat nebo nemůže. A to jsou všechno hrozně zajímavé věci, ale vždycky se vracíme zpátky k tomu využití toho kladívka a to je prostě ta otázka. Že? Ta vizualizace je nástroj s obrovským širokým polem využití, každý může chtít použít jinak a to, kde co jinde bude don't, někde jinde bude do a vždycky prostě záleží na tom, co chceme tou vizualizací dokázat. A to si myslím, že jako hlavní point tady toho mého úvodního bloku jde prostě o to na začátku většinou přemýšlet nad tím, kam mířím a k čemu to kladívko používám. A teprve na základě toho se odvíjí všechny ty ostatní věci. Já se podívám na slajdo, jestli tam něco leží, neleží. A nebo možná ty to možná Tobiaši moderuješ, tak to možná nechám na tobě. Určitě. Aktuálně slajdo je prázdnotou a proto vás ještě jednou vybídnu. Pak, když máte nějaké otázky na Tomáše, tak využijte link, který teďka dávám do chatu. Případně, pak, když teďka se chcete na něco zeptat, vyloženě jako fyzicky, tak zase zareagujte přes nějakou reakci. Například má oblíbená U a já vás dávám slovo. Tak, zatím bez postřehu. Tak, asi můžeš tomu pokračovat. Tak já budu pokračovat a pak to rozpálíme na konci třeba. OK. Abych to nějakým způsobem ilustroval, jo, jak vlastně tohleto pojetí kladívka, jako vizualizace jako kladívka, jak se to může odrážet potom v teorii a v praxi. Tak já to ilustruju nebo ukážu na příkladu takových jako dlouholeté debaty o estetice, o tom, jak má nebo jak nemá vlastně ta vizualizace vypadat, jaké vlastně jako vizuální pojetí těch grafů nebo vizualizací máme nebo nemáme volit. Abych to dal do nějakého kontextu, tak vlastně celý tenhle ten příběh, téhle nekonečné nehynoucí debaty, která teď se akorát přesunula na Twitter, tak začíná někdy v 70. 80. letech, kdy se v novinách, v médiích začínají objevovat grafy, které jsou velmi ilustrované a velmi ozdobné. V podstatě něco v takovémhle stylu. Ten jejich hlavní cíl je zaujmout, ne úplně objektivně předat ta data. A takovéhle věci se objevují i do dneška. Ale v těch 70. 80. letech přišel člověk, kterému se to úplně nelíbilo a svým takovým inženýrským pohledem a zázemím, tak do toho začal mluvit. A v podstatě k tomu přistoupil tak, že celé to vizualizační pole, které tady s náma jinak je hrozně, hrozně dlouho, už jako stovky let v podstatě, od nějakého začátku 19. století, tak do něho začal vnášet nějakou jako matematickou exaktnost, nějakou přesnost. A vymyslel několik vzorečků, pomocí kterých doufal, anebo doteďka vlastně doufá, že se dá spočítat, že jestli je vizualizace dobrá nebo špatná. A je to taková soustava vzorečků, který bych už asi dneska nikomu nepřál reálně počítat. Ale jeden z těch vzorečků se jmenuje data ink ratio, jako poměr data ink. A je to vzoreček, který v podstatě počítá, kolik ingoustu bylo použito k vytištění těch prvků vizualizace, které jsou důležité, že ty samotné sloupce, linie, výseče v koláčovém grafu a podobně. A vůči jako celkovému nákladu na ingoust. Asi tušíte, že to teda opravdu má počátky 70. 80. letech, protože dneska už asi nikdo netiskne grafy, aby si spočítal ingoust, ale ono se to bohu dík a možná spíš bohužel dá přenést i do toho digitálního prostředí, takže se dá do určité míry třeba počítat z pixely, datové pixely versus veškeré pixely zabrané, ale je to samozřejmě hloupost. Jako to, co z toho vyleze na konci, je nějaké bezrozměrné číslo na škále 0 až 1. A Edward Tufte, ten člověk, který tady právě s tímhletím přišel, tohle je ta jeho bychle z nějakého roku 83, tak v podstatě říkal, když chcete udělat dobrý graf, tak byste se měli posouvat od té nuly směrem k té jedničce. A většina toho inkoustu, co používáte, tak by měla být jako ta datová. A na základě toho začal vlastně propagovat takový jako minimalismus v té vizualizaci. A tenhle ten diskurs, tenhle ten přístup, tak je podle mě věc, která jako dramaticky ovlivnila na další desítky let jako přemýšlení o tom, jak vlastně tu vizualizaci dělat a co je správná vizualizace. Možná pak se můžeme bavit o tom, jestli dobře nebo špatně, ale to bych nechal na závěr.
Ta jeho představa byla, že máme nějaký takový běžný graf. A ten běžný graf má v sobě spoustu problémů, které by se daly vyřešit tím, že bychom omezili ten nedatový ingoust. Třeba typicky tady je špatný kontrast mezi tím pozadím a mezi tím sloupcem, je tam příliš dramatická ta mřížka. Když se těchto věcí zbavíme, tak bychom mohli vyrobit nějakou minimalistickou variantu. Ale ta v té občas jde ještě dál a říká, hele, ale teď co je vlastně sloupcový graf? Ta šířka toho sloupce přece nehraje žádnou roli, ne? Ty mapuješ ty data na délku té linie. Tak když uděláš tu délku té linie, tak se dostaneš na data ink ratio 1 a to vlastně bude znamenat, že to je super, ne? Že to je OK v rámci nějakých možností. Tak samozřejmě tady narážíme na spousty jiných dalších jako problémů. Typicky, co mě třeba hrozně jako pomohlo, tak kdysi dávno jsem se bavil s produktovými designéry a produktoví designéři mi říkali, hele, to my známe, my máme něco, čemu se říká Maya. A to je zkrátka, možná to znáte, je to zkrátka most advanced yet acceptable. A když prostě třeba navrhuješ vysavač, tak nemůžeš udělat vysavač, který vůbec nevypadá jako vysavač, protože ten trh to prostě nepřijme. Ti uživatelé s tím nebudou chtít pracovat, protože to nebude mít ty znaky toho vysavače, na který byli doteďka zvyklí. Takže ty musíš hledat nějaký ten jako bod Maya, ve kterým je to jako dostatečně pokročilý, ale pořád to má ještě nějaký jako styčný body s tím, co znají a na co jsou zvyklí. A vlastně mám pocit, že to se dá jako promítnout i tady do toho taftýho minimalismu. Prostě hledáme nějakou formu minimalismu, která ale ještě pořád aspoň trochu vypadá jako ten sloupcový graf, který známe. Ale je jasný, že tyhle ty jeho myšlenky a principy nějaký dopad mají. Jo? Pořád to hraje nějakou roli, ty myšlenky jsou zajímavý, ale nejsou to prostě pravidla ani zákony. To je jenom jako jeden z pohledů, jak přistupovat k designování té vizualizace. On přišel se spoustou krásných věcí, například ještě řekl, vymyslel nové slovo, to slovo je chart junk, chart jako graf a junk jako bordel. Je to všechno, co v grafu zahlcuje to poselství. Takhle tomu začal říkat. A říkal, hele, původně ve 20. 30. letech, když se začaly rozvíjet dramatické vizualizace a dostávaly se k lidem, tak se nedalo pořádně tisknout barevně, takže to byly všechny tady tyhle ty šrafury a podobně. Když se zdíval na vizualizaci, tak si z toho za chvilku měl halucinace, protože to na tebe působilo jako šíleně. Já tady jenom odbočím, jo. Tady na téhle vizualizace já jim mám hrozně rád, protože ukazuje naprosto geniálního designéra. Když se podíváte do té části vedle toho koláčového grafu do toho obdélníčku vlevo dole, tak tam si designer velmi dobře poradil s sloupcem, který se mu tam už nevešel. Prostě si udělal layout, tak si to vyřešil takhle. To mně přijde na rok 1927 jako docela slušná cesta. Každopádně tohle byl původně chart junk. Dneska ten chart junk v podstatě je cokoliv, co si dokážem představit, co jako nezobrazuje ty data. Odlesky, 3D efekty, barevné přechody, všechny tyhle ty záležitosti by se daly pohledem toho taftýho nazvat jako chart junk. Já to většinou ještě ukazuju na trochu jiném příkladu. Tohle je mapa z jednoho článku tady od nás z filozofické fakulty. A to je mapa, která byla nějakým archeologickým článku a jejím cílem bylo ukázat, kde v republice se nachází jeskyně jedna. A v podstatě všechno to kolem, celá ta obrovská skvadra věcí je chart junk. To, co bych jako reálně potřeboval, kdybych tomu přistupoval tím taftýho stylem, tak jsou jako obrysy, že jo, obrysy té republiky, ten křížek, který je tady schovaný. A potom možná, pokud někdo očekával, že si budu chtít odečíst přesné geografické souřadnice, tak mi je tam měl krucinál napsat, protože z tohohle já stejně prostě jako neodečtu, co s tím mám dělat. Já vždycky říkám, že tady tohle je v podstatě jako dospělácká verze hry, kde je Valdo, že jo? Kde máte vlastně najít chlapce v pruhovaném tričku a pruhované čepici a většinou vám to zabere 20 až 30 minut, než ho konečně najdete. Já už trochu, to mám trochu zpoždění, tak já to tady nebudu nechávat svítit. když tak se zájemci uděláme takové jako late night party, kde budeme hledat Valda. Každopádně, že toto je tohle a to, co v podstatě jako preferuje Taftý, nebo to, co říká Taftý, je zkusme hledat nějakou zenovou verzi jako Valda. No, prostě zenová verze je to důležité, to je ten Valdo, to jsou ty data. A pak jsou tam nějaký malinký věci kolem, který jako dodávají kontext a který nemůžu vypustit, protože bez toho mi ten Valdo nedává smysl. Na Taftýho právě navazuje obrovské množství dalších teoretiků a praktiků, takže když budete číst ty články na webu, jak dělat dobrou vizualizaci, tak v 50, 60, možná 70% se setkáte s tím Taftýho přístupem, který vám bude říkat,
vymaž všechno, co tam nepatří, buď minimalista a dělej to objektivně a jasně. No a pak je tady ta druhá, ten druhý tábor. A pak jsou samozřejmě lidé tak jako mezi, kam se trochu řadím já, ale pak je tady ten druhý extrémní tábor. A to je tábor, který zastupuje třeba takový člověk, jako je Nigel Holmes, což je grafik a taky dělá vizualizace a to, co vlastně on do nich dává hlavně, tak je emoce, je to humor a je to nějaká zapamatovatelnost. Sleduje trošičku jiný cíle. No, vidíte, že když takovouhle vizualizaci vidí Tafty, tak podle mě puká hlava. Každopádně tohle to je vlastně jako druhá stránka té věci. A pak se můžeme vlastně bavit o tom, nebo celá ta dlouholetá debata probíhá nad tím, jestli je správně to vpravo, anebo jestli správně to vlevo. A která varianta je jediná dobrá. Dokonce se dělají výzkumy, dělají se výzkumy nad tím, že se snaží obhájit, že ta varianta Holmesovská, ta varianta vpravo je správná. Dělají se výzkumy, kdy se posadí velké množství uživatelů před grafy, jako je tenhle, a dívají se na ně a dělají se výzkumy zapamatovatelnosti. Tak asi je logické, na to asi nepotřebujeme dělat žádný sáhodlouzí výzkum, že když uvidíte ten graf vlevo, který zobrazuje vývoj ceny diamantů na trhu, tak asi si ho zapamatujete výrazně pravděpodobněji a možná se vám uloží i tvar té křivky překvapivě, než když se budete dívat v novinách na ten graf vpravo. Na druhou stranu ten graf vlevo samozřejmě do toho vnáší nějakou emoci, která může rozostřit ta data. Co je správně? Záleží opět, jak chcete používat to kladívko, že jo? Ale prostě dělají se výzkumy. Výzkumy nepřekvapivě říkají, že varianta A je zapamatovatelnější dlouhodobě. Na druhou stranu pak zase se objevují další a další články a blogy a posty, které říkají, no jo, ten váš výzkum, kde jste řekli, že ChartJunk je super, jenomže ten váš výzkum měl 20 participantů, byli to všechno vysokoškolskí studenti a ta metodologie byla taková pochybná a divná, takže my si pořád stojíme za tím, že ChartJunk je hloupost a jediný Tafty má prostě pravdu. A já vlastně čím déle se v tom poli pohybuju, tím méně chápu smysl téhle debaty, ale je dobré se na ní připravit, protože kdykoliv začnete něco číst, tak tam tahle debata vždycky bude a v nějaké podobě na ní narazíte. Za mě Nigel Holmes přístup není vůbec špatný. Tohle je úplně žhavá novinka. Tohle je z minulého týdne z Twitteru České televize Regionální studio Brno. Byl nějaký den boje proti kuřákům, nekuřákům, nevím proti komu, někomu. A udělali takovýhle graf. A to je takový typický Nigel Holmes, jo? Nic proti tomu. Já vlastně ještě před třeba 3-4 lety bych říkal, Ježíši Kriste. A dneska si vlastně říkám, ale teď je to OK. Je to něco, co v tom feedu toho Twitteru vás jako 100% zastaví. Protože je to tak barevný, divný a šílený, že u toho strávíte těch pár jako vteřin, desítek. Chtěl jsem na tom jenom ilustrovat, že i tenhle ten přístup se dá dělat dobře a špatně. Jo? Že typicky třeba tady ty cigaretky, které zkoumají průměrný počet cigaret podle nějaké věkové skupiny, tak já vlastně doteďka nevím, jestli ty čísla vpravo jsou mapované na délku té cigarety bez toho neodklepnutého, mě padlo to slovo, popela, nebo jestli to s tím neodklepnutelným, to nedává smysl. Ale bez toho neodklepnutelného to nedává smysl taky. Pravděpodobně to vlastně jenom ukazuje nějakou fázi kouření té cigarety a je to jenom žebříček a nemají na to žádný vliv ta data, pravděpodobně. Ale reálně, že kdybychom chtěli to udělat takhle krásně obrázkově a ilustrovaně, tak přece dokážem tu metaforu pojmout trošku jinak. Ta metafora tady navíc je jako možná jako overthinking, jo? Možná už jsem tak jako tím polem deformovaný, že třeba běžný uživatel takhle přemýšlet nebude. Ale já když se dívám na tu cigaretu, tak ta cigareta, co je vykouřená nejvíc, tak to je ta, která vlastně jako metaforicky zobrazuje jako největší podíl kouření. Že jo? Ta cigareta nahoře, tak tam jsem jako párkrát potáhnul, ale přitom to je to největší číslo. A možná by stačilo tu metaforu pojmout trošku jinak. Nechat si ty cigaretky. A třeba tam těch cigaretek prostě dát 19 a vedle jich dát 12 a vedle jich dát 11, takovým jako o to nejrád stylu prostě isotypu. A vlastně bych tu metaforu jako postavil trošku jinak. Zůstal bych věrný tomu Nigel Holmes stylu, ale trochu bych jako promyslel víc, jakým způsobem vlastně to předávám. Ale za mě to vlastně není špatný, záleží zase opět zpátky na té intenci, na tom kladívku.
někdy i vlastně ta intence nebo ten záměr zase se vrací zpátky k té manipulaci. Jo, typicky třeba vytváříme typicky jako chart junk, se kterým já se hodně setkávám, protože jsem z univerzitního prostředí, takže studenti většinou používají Excel a Excel jim až do nějaké verze často cpe ty 3D efekty, takže s čím já se často setkávám, takový obdenní chleba, tak jsou to ty 3D koláčové grafy a zase někdo je může volit proto, že vlastně cíleně chce manipulovat tou zprávou. Takže typicky, jestli si vzpomínáte na Volejte řediteli a návazné programy v 90. v sobotu ve 12, tak já jsem vždycky obědval a všichni volali, kdy se bude vysílat nová řada Xeny a kdy bude znova Herkules. A potom se ukazovaly koláče sledovanosti a ta nova byla vždycky vepředu a vždycky to byl 3D koláčový graf. A jediný důvod byl, že kdyby byla na straně nebo vzadu, tak to prostě vizuálně bude vypadat menší a ten efekt, který nám to předává, prostě nebude tak zásadní. Tohle teda není Vladimír Železný, ale jinou fotku z Volejte řediteli. Ani záznam Volejte řediteli už jsem bohužel nikde prostě nenašel. Škoda. Oslý můstek. Kdykoliv se vlastně jako dostáváme třeba do oblasti prostoru, zobrazeného ve 2D ploše, tak vždycky jako začne narážet ještě na jednu část, kterou je dobré v té vizualizaci řešit. A to je nějaká kognice. Jakým způsobem vlastně náš mozek, naše oko, náš mozek vytváří z toho, co vidíme, to, co vnímáme. Nějaká ta psychofyzika. A to jsou vlastně oblasti, které jsou extrémně zajímavé. Na Fildě právě máme na to celý předmět vizualizační a jednu část se bavíme jenom tady o těch různých iluzích a podobných věcech. A vždycky říkáme, hele, kdykoliv používáte 3D efekty, tak v tom příjemci zapínáte vlastně vnímání toho prostoru a jakmile zapínáte vnímání prostoru, který je zobrazený v ploše, tak musíte počítat s tím, že tam dochází k velkému množství rozostření. A jedna taková věc, kterou vždycky ukazuju, tak je tady ten Shepardův stůl, kdy většinou si ho musíme stejně vytisknout a vystříhnout a tu šedou plochu vlevo přeložit přes tu šedou plochu vpravo, abychom skutečně věřili, že oba ty tvary jsou velikostně a naprosto stejné a totožné, jenom prostě tím vnímáním prostoru se nám to výrazně rozostřuje. Ale to je takový můj ostlý můstek, protože to je poslední takový blok, který bych rád otevřel tady po té debatě. Jenom to, co bylo asi hlavní point z téhle debaty, nebo z tohohle prostředního takového bloku, tak je, že budete se setkávat s obrovským množstvím rad a často ty rady půjdou proti sobě a zase podle mě je důležitý na začátku si uvědomit, pro koho to děláme a proč to děláme, jaký je ten cíl a tomu cíli podřizovat ty volby designové a další estetické, které vlastně děláme a které volíme. Ale vždycky bych se bál takového toho, že někdo říká, takhle to dělej, takhle to nedělej. Já to třeba dělám v předmětu, protože se bavím se studenty o akademickém kontextu. Jim říkám, ale tohle dělej a tohle nedělej v kontextu odborného publikování. Ale vždycky jim jako připomínám, to, co teď jako řešíme a děláme, nebude platit, když třeba budete novináři, a nebude to platit, když budete UX designéři, a nebude to platit, když budete manipulátoři, pokud je to profesní zaměření. Jo, takže vždycky to prostě bude dané tímhle způsobem. A to je oslý můstek k poslední fázi. Tak já se zase možná, Tobiáši, tě poprosím, jestli jsi se nepodíval do slajda. Tak, koukám se do slajda, aktuálně zase se prázdnotou. Takže zase vyzvu všechny účastníky, pakliže máte dotazy. Nebojte se to pousnout do slajda, anebo zase se přihlásit teď a tady přes reakci. Máme tady dotaz. Martin, prosím. Ahoj, Tomáš, děkuji za super talk. Mám dvě otázky rovno. Když někdo se mi hlásí, tak já to využijem. Prvá otázka, já jsem čítal knihu, která se volá Storytelling with Data, a Data Visualization Guide for Business Professionals od Cole Nussbaum, Merrick Naflick, také něco. Naflick, jo, jo. Knihu poznáš? A tam strašně hejtili pie charts. Povedali, že to je prostě peklo, to je prostě náročné, to je prostě nepřijatel číslo jedna. Jaký je tvůj názor na to? Ale já jsem vůči koláčům dost smířlivý. Já jsem když se do toho ponořil taky, jako že skočíš prostě do králičí nory a zjistil jsem, že o koláčích se diskutuje už od roku 1908. V roce 1908 byla první debata o tom, jestli koláč dává nebo nedává smysl. Někde jsem to nějak i sepsal někam na médium. A je to hrozně zajímavá debata. Já třeba jako je to čistě věc názoru. Já třeba proti koláčovému grafu nic nemám. Myslím si, že má
extrémní výhodu v tom, že třeba někdo doporučuje místo koláče používat třeba skládaný sloupcový, ale podle mě neexistuje žádný jiný graf, který by ti ukázal ten celek. Protože ten koláč je vlastně uzavřený kruh a ta metafora toho celku, který je vlastně nějak jako naplněný a dál už nemůže, tak je podle mě u toho koláče hrozně cenná. Jediný, co bych jako dával pozor, tak naplnit ho velkým množstvím těch výsečí. Jakože, a zase, to je v takovýhle knížce věřím, že bude nějaký pravidlo typu maximálně 5-6 výsečí, ale zase to může být, že to je otázka prostě cíle. Někdy třeba tam můžu dát těch výsečí 20, ale mě jde o to ukázat jednu v porovnání s těch dalších 20, tak když to jako vizuálně nadizajnuju tak, aby to dávalo smysl, tak to pravidlo můžu porušit. Ale jo, hejt koláčového grafu je nesmrtelný. A myslím si, že ta knížka, kterou jsi zmínil, tak je tím, že to je do toho biznisu, tak si myslím, že to bude jako specificky zaměření na ten biznis. Bude to něco podobné jako Stephen Few a bude to úplně původně vycházet třeba z toho Taftyho částečně. Jo, koláčový graf, jo, v rámci možností. Za mě. A teď by mě určitě někdo za to úplně... Jo, super, díky. A ta druhá otázka je vlastně jsem ze startupu, který robí analytiku a data pre gamerov, pre streamerov na Twitchi. A teraz vlastne rozširujeme náš tým a práve budeme mať asi nejakých, potenciálne nejaké nové UX-a, ktorý možno nebude až tak expert na tú vizualizáciu dát. Preto máme ako teraz prebieha nejaký proces príjímací. A moja otázka je, že aké knihy by som potom tomu potenciálnemu človeku mal asi nakúpiť, ktoré knihy by si proste odporúčil, že môžu byť práve pre UX-aka dobré. A tu bude asi veľmi zaujímavá otázka asi pre zvyšok osadenstva, že čo sú tie najlepšie akoby resursy, aby sa človek do toho dostal a bol zrazu expert na pretavovanie dát, na proste interface, který prostě to lidem tím uživatelům nevysvětlí. Jasné, hele, to je naprosto skvělá otázka, na kterou mám odpovědi hned na tom dalším slajdu. Skvělá, děkuji. Jo, to je super. Já budu zase pořád budu intencionalista, jo, ve smyslu, že záleží pro koho to děláte a podle toho mu nakoupíte knihy. Že když budeš jako někde v biznesu a budeš to prostě dělat pro manažery, tak prostě můžeš vycházet ze Stephena Few a podobných lidí a z toho storytelling with data. A když budeš někde jinde, tak já bych jako typicky vycházel třeba z Alberta Cairo. Alberto Cairo je člověk, který jako trochu vychází z toho Taftyho, ale zároveň je to člověk, který je, jako má ten nadhled a dokáže z těch jako dobrých zdrojů vysosat extrémně zajímavý záležitosti a je to vlastně takový jako vhled do toho, co dělat a nedělat, nebo jak o tom přemýšlet. Super, díky za skvělé otázky. Vytáhnu otázku z slajda, to teda není otázka, ale Honza píče, já jsem chtěl jenom napsat, že je to moc pěkný a že nemám otázky. Super, díky. Tak a máme tady od jmenovce Tomáše Marka taky otázku. Zdraví jmenovce, ahoj. Tak Tomáši, můžeš se odmutovat? Čau, zdraví jmenovce, super rozhodně. Informace. Já mám takový dotaz ohledně barevných schémat. Existují nějaké vyloženě doporučení, jak s barvou pracovat, co je vyloženě špatně a tak dále? Jo, existují. A jestli ti Tomáši nebude vadit, tak já bych si tu otázku nechal na konec. Respektive já se k ní dostanu v rámci tohohle bloku a dojedu i k těm barvám. Já se o nich zmíním jenom krátce, protože vlastně o tom by se taky dalo hovořit dlouho, ale je to rozhodně věc, ke které se vyjádřím. A kdyby ne, tak mě, když tak prosím, Tobiáše, aby na mě zakřičel, že jsem to slíbil. Super, děkuju. Jo, díky. Já mám pak tu stejnou otázku v souvislosti s barvosleposti a právě různými paterny, takže určitě připomínám. Super. Tak já možná... Tobiáše, pardon? Můžem pokračovat. Jo, tak já možná dojedu tady k té třetí části a v rámci toho si myslím, že se jako odpíchneme od spousty těch dalších otázek, které se objeví. Ta poslední část je věnovaná tím tomu oslímu můstku, že jsem říkal tady, že jasně, že jsou problém s tím, jakým způsobem ty věci vnímáme, tak jestli jsou nějaké knihy a nějaké pravidla, které třeba mě osobně pomohly v té jako vizualizační praxi, nebo pravidla, doporučení. I tohle se dá samozřejmě, pokud si udělat něco úplně nevnímatelného, tak se to dá porušit.
A jestli něco, co mě pomohlo, tak jsou to oblasti jako z kognitivní psychologie. A jestli je tady teďka někdo z kognitivní psychologie třeba vystudovanou, nebo máte za sebou prostě nějaké jako kurzy, tak možná toho jako znáte víc než já. Teďka se přesuňte tady do této pozici, kterou vidíte na tomhle slide. Fakt jako prakticky použitelný jednoduchý věci a v rámci toho dochází k extrémnímu jako zjednodušení toho té reality. Jo. Ale za mě je docela jako důležitý tahleta část. A to je částečně i otázka na, nebo odpověď na Martinovu otázku o tom, jaký knížky jako pořizovat nebo nepořizovat. Je jasný, že prostě mozek je obrovský systém na zpracování vizuální informace, že vlastně velká část těch jako podnětů, které získáváme nebo které přijímáme, tak jsou prostě vizuální. A jestli mě třeba osobně něco pomohlo, tak je to ten Sternberg, který je teda už trošičku starší, ale obecně jako kognitivní psychologie je zajímavá a je to spíš takové, jako že to člověk čte po večerech a když potřebuješ zaučit rychle UXáka v téhle oblasti, tak tohle bych mu asi úplně nedoporučoval, protože toho spíš jako odradí a odřízne, je to takový jako víc akademický. Jestli je něco, co mě fakt hodně pomohlo a co bych tak jako nazval jako osobní biblí, tak je to tady ten Colin Ware, Perception for Design. A to je taková obrovská bichle, která na jednu stranu je vlastně odborná a akademická a vlastně se tam mluví o všech těch teoriích kognitivní psychologie a vnímání a zobrazování dat, ale zároveň vlastně za každou tou teorií je nějaká jeho snaha to promítnout do praxe, jakým způsobem se vlastně tahle daná teorie nebo tenhle daný koncept vlastně může promítnout do té samotné vizualizace. A tak to je jako, to je super jako to have někde v knihovně. A pak si myslím, že na konci je ten Cairo, který vlastně dokáže to jako vytáhnout ty věci a ještě je zatřídit do trošičku jiného kontextu. Teď se bavíme o tom přemýšlení, že? Pak se ještě třeba můžeme v rámci debaty bavit o nějakých knížkách, které to třeba dokážou předat prakticky ve smyslu, hele, tenhle nástroj použijí a takhle to tam nakódí a takhle ti to z toho vypadne a tady tohle ten vektorový editor a to, jo. A to už je potom nějaká jako návaznost. Já třeba osobně jsem si z toho Colina Vera vytáhnul tři takové věci, které vlastně zmiňuju v rámci té kognice, protože mě přijdou hrozně zajímavý a hrozně důležitý. Je to teorie předpozornostního zpracování, jsou to zákony gestaltu, které já tady jenom rychle projedu, protože věřím, že většina z vás je znáte. A je to krátkodobá paměť, ve které se většina zpracování těch grafů odehrává a která prostě má nějaké svoje limity, takže jsou to limity krátkodobé paměti. Tak, teď proběhl neanoncovaný experiment. asi jste zaznamenali, nebo pokud jste zaznamenávali, nebo se dívali na slajdy, tak tušíte, co se stalo. A pokud si jako promítnete tu vaši reakci, tak jste možná viděli, jakým způsobem se váš vizuální systém popasoval s tím, že se před vámi z bílé plochy objevily nějaké tvary. A to, co se pravděpodobně stalo, je, že během několika zlomků vteřiny jste se dostali na to místo, na které jste se měli dostat, a to je to kolečko. Že? Ten důvod, proč, pokud ne, to by až se trochu usmívá, tak nevím, jestli se mu to povedlo nebo ne. Jo, je to dobrý. Pokud ne, tak možná evolučně nějak to, anebo to bylo příliš neanoncovaný experiment. Samozřejmě, že se to někdy jako děje, to jsou to, já to vždycky velmi zjednodušuju, ale představa, že v každou chvíli nebo v každý moment si uvědomujeme plný rozsah těch podnětů, které nám přes všechny ty hmaty, čichy, sluchy a vidy propouštějí nebo které k nám přicházejí, tak z toho by nám pukla hlava. Jedna ta teorie toho, jak vlastně v tom děláme smysl nebo jak v tom hledáme to důležité, tak je založená na autonomních procesech, které vlastně nemůžeme ovládat, které v podstatě fungují bez našeho vědomí a říká se jim předpozornostní. A ta předpozornost v podstatě hledá něco, co se vymyká tomu zbytku. Na základě tady téhle teorie předpozornostního zpracování, tak jsme schopni potom přijít s tím, že teda pravděpodobně existují nějaké předpozornostní charakteristiky nebo atributy, které vlastně my v tom dokážeme vnímat a kam ten automatický nevědomý proces dokáže tu naši pozornost nasměrovat. Že když uděláme toto, tak ten předpozornostní automatický proces řekne, hele, tady se něco vymyká a ta pozornost se tam zaměří. A pak už jsme si vědomi toho, že se díváme na to kolečko.
V podstatě to může být cokoliv, co nějakým způsobem narušuje ten vzor, tento okolí, co nás prostě donutí dívat se tam, kam se jako díváme, aniž bychom vlastně chtěli, že? Protože prostě ta předpozornost pracuje a my ji do velké míry nejsme schopni žádným způsobem ovlivňovat. Na základě tady téhleté teorie předpozornostního zpracování, a já furt důsledně říkám to teorie, protože my pořád nevíme a na následujících desítky a dekády let jako furt nebudeme vědět, jak vlastně přesně všechno tohleto funguje, to zpracování vizuální informace, ale na základě toho se zaprvé staví velká vizualizační teorie různých vizuálních proměnných a tak dále, která se potom promítá i do praxe, ale zároveň z toho plynou některá velmi jednoduchá doporučení, která třeba v diplomových pracech, seminárkách a jako v akademickém publikování nejsou úplně často k vidění. A třeba to jako jednoduché doporučení je to, co chceš, aby člověk viděl jako první, tak prostě v tom grafu zvýrazně. Nebo to, co je důležité, to zvýrazně. Já jsem kdysi dělal výzkum mezi diplomkama a většina diplomek vlastně s tímhletou jako jednoduchou záležitostí vůbec nepracuje. Ono to je jako fakt primitivní pravidlo, ale vlastně je to ve finále hrozně silné jako doporučení. A tady už vlastně tím, že se pohybujeme v oblasti té kognice, tak už se jakoby nebojím úplně jít do toho slova pravidlo, ale stejně ho vždycky budu brát trochu s despektem. Druhá věc je ten gestalt a zákony gestaltu, který já už jsem říkal, věřím, že většina z vás jako kognitáci znáte, takže to pro vás nebude nic nového. Pro mě je vždycky fascinující to uvědomění, jak to, že my tady teď vidíme na tom obrázku nějakého psa, který čuchá někde k trávě. Jak to, že nevidíme prostě černé fleky na bílém pozadí. A tady ta schopnost toho mozku vytvářet z těch různých tvarů, různé objekty, řešit, co má s čím souvislost a oddělovat tu figuru od toho pozadí, tak mě přijde fascinující. A samozřejmě ta škola gestaltu vytvářela nějaké zákonitosti a pravidla a část z nich je překonaná, část z nich je stále platná a dají se kromě různých dalších věcí designu obecně, tak se dají aplikovat i do té vizualizace. Já jenom v rychlosti, pokud jste se třeba s gestaltem nikdy nesetkali, tak ty zákonitosti jsou různé. Typicky třeba to, co vidíme před sebou teďka, tak je soubor nějakých koleček. Možná je trochu vnímáme po řádcích, protože ty mezery jsou tak jako menší, takže vnímáme ty řádky. Já můžu udělat jednu změnu. Existuje třeba v gestaltu zákon podobnosti, který říká, hele, prvky nebo objekty, tvary, které jsou si podobné, tak máme nutkání vnímat jako spolu související. To znamená, když je vybarvím, tak najednou vidíme, že ty modré pravděpodobně souvisí spolu a ty šedé souvisí spolu. Pak je nějaký zákon blízkosti, který říká, hele, věci, které jsou blízko sobě, tak zase máme nutkání vnímat jako věci, které spolu souvisí. Že? Tohle bylo v té manipulaci, co jsme si ukazovali. Ty dva grafy byly blízko sobě, oni spolu nesouvisely, ale byly tak blízko sobě, že jsme je vnímali jako něco, co pokračuje a něco, co je blízkostně jako k sobě. Takže to vlastně bylo zneužití toho zákonu, toho gestaltu. Pak je třeba nějaký zákon propojenosti nebo uzavřenosti, který zase říká, že když to dáme na společné pozadí nebo to nějak ohraničíme, tak to budeme vnímat jako celek nebo věci, které spolu souvisí. Tyhle ty věci, které běžně znáte a aplikujete, tak se aplikují i do té vizualizace. Prostě tady mám nějaký korelační diagram, jsou tam oranžové tečky a modré tečky a já prostě a priori počítám s tím, že modré tečky spolu souvisí a oranžové tečky spolu taky souvisí. A pokud tomu tak není, tak je to jako potíž z hlediska vnímatelnosti, úplně jako bazální prostě kognitivní vnímatelnosti. Tohle je krásná ukázka z diplomové práce té studentky, která mapovala ty covidové vizualizace. Prostě když napíšu 9 mrtvých černě a pak v té mapě, která je hned vedle toho, ty kolečka udělám černě, tak se to automaticky propojí. Prostě budu počítat, nebo kdokoliv to čte, tak bude číst ty černá kolečka jako počet mrtvých. Ve skutečnosti to s počtem mrtvých nemá nic společného, myslím si, že jde o ty nakažené. Ale je jasné, že se to prostě propojí a na základě té bazální prostě kognitivní nějakého zpracování dojde k takovému obrovskému lapsu. To stejný, že? Ty sloupce jsou vedle sebe, 4 skupiny sloupců, vnímám to jako skupiny, pak vnímám tu barvu, nějakou podobnost, takže tuším nebo věřím, že ten odstín té modré, které je stejný napříč těmi 4 skupinami, spolu budou souviset tyhle ty sloupce. Pokud ne, tak je to zase chyba nějakého toho designu. Nebo to může být záměr, ale v tomhle případě asi to bude byla spíš chyba. Tady ještě jenom krásná ukázka třeba toho, tohle je tree mapa,
což je v podstatě takový jako koláčový graf, který už nechtěl být koláčový, tak se za sebe udělal čtvereček nebo obdelníček, nic jiného to není, ale každopádně tohle je z Microsoftu nějaký výroční zprávy. A to, co vlastně tady mělo být viditelné, tak měly být porovnatelné ty velké regiony a ty světadíly. Ale tím, že vlastně všechny ty čtverečky a obdelníčky jsou stejně blízko sebe, mají stejně velkou mezeru, tak vlastně ty sloupce těch světadílů v tom téměř nevnímáme. Že stačilo by to trošku rozpálit a dát to trochu od sebe, udělat tu mezeru mezi těmi sloupcemi větší a najednou je jasné, že to mám vnímat jako jeden světadíl a můžu ho porovnávat Evropu s Afrikou a Afriku s Asií a podobně. No, třeba tohle je jako líp vystavěná trýmapa, protože dodržuje nějaké ty principy toho gestaltu. Takže i sem to platí. No a poslední věc, kterou já si jako vytahuju tady z toho VR-era, tak je krátkodobá paměť a nějaké její limity. Že? Ve chvíli musíme si uvědomit, že zase existují, já už přetahuju, že, Tobiáši? Ve chvíli... Jo, už jdu na finále. Ve chvíli, kdy vlastně jako nutíme toho člověka naplňovat tu krátkodobou paměť, do které on si ukládá ty jednotky těch informací, které potřebuje, aby vůbec dokázal přečíst tu vizualizaci, tak je to pro něj problematický. Existují zase různé výzkumy, které se snaží kvantifikovat, kolik informací dokážeme uložit do krátkové paměti. Jeden takový tradiční výzkum, který se provádí v mateřské školce a základní škole, tak je ten výzkum, kdy všechny děti sedí do kolečka, jeden něco řekne, druhý to musí zopakovat a něco přidat, třetí to musí zopakovat ty dva předtím a něco přidat. Možná to znáte, strašně frustrující hra, zvlášť když sedíte někde na konci. A to je jako krásná ukázka toho, jak limitovaná je ta krátková paměť. A skutečně se vědci snaží jako spočítat, jaký objem informace dokážeme uložit do té krátkové paměti. Každý to má trošku jinak, dá se to trénovat a tak dále a tak dále. Ale u těch grafů to může být problém. Kdykoliv začneme toho člověka nutit pamatovat si nějakou kategorii v souvislosti s nějakou barvou, v souvislosti s nějakým trendem, jenom proto, aby ten graf vůbec dokázal přečíst, tak vlastně narážíme, jako přiděláváme mu práci v tom, jak vlastně musí moc, jaká je ta jeho, jak bych to řekl, vybavuje se mi jenom termín kognitivní nálož. Jakou kognitivní nálož prostě musí vykázat, aby vůbec dokázal z toho grafu něco vytáhnout. Ten Colin Ware je super, protože je tam i spousta věcí k barvám. A už se dostávám k té otázce na barvy. Typicky třeba kognitivní nálož se dá trochu snížit tím, že volíme něco, čemu se říká semanticky rezonantní volba barvy. To si myslím teda, že v Colin Wareovi úplně zrovna tenhle ten koncept není, ale semanticky rezonantní volba barvy prostě je jednoduché doporučení, které říká, hele, když děláme graf o počtu toho, jak se nám prodávají jahody, jabka a banány, tak je dobrý prostě jahody udělat červenou a banány udělat žlutou, protože podle výzkumu se ukazuje, že to vede ke snížení času potřebného na čtení toho grafu až o 10%. Což u takového jednoduchého liniového grafu je 0,001 milisekund, ale je jasný, že prostě jakákoliv cesta nebo jakýkoliv způsob, který můžeme snížit tu kognitivní nálož, tak je jako by fajn, pokud to chceme udělat efektivní z hlediska té kognice. Barva je vůbec extrémně zásadní věc. Když tvoříme nějaký plakát nebo cokoliv dalšího, tak nám asi úplně tolik nezáleží na tom, jestli ho část populace uvidí trochu víc zelený nebo trochu víc červený podle toho, jak vnímají barvu. Když tvoříme vizualizace, tak je to mnohem náročnější a zásadnější, protože ve chvíli, kdy využijeme barvu proto, aby skutečně nesla ty data, to znamená třeba tady v těch případě takového jednoduchého koláčového grafu, který je převzatý z diplomky, tak tam vlastně ta barva nese informaci, že jo? Tu barvu používám proto, abychom odlišili kategorii. A ve chvíli, kdy ji nedokážu přečíst a nedokážu ty kategorie od sebe odlišit, tak je to prostě problém. A nebavíme se o nějaké zanedbatelné skupině uživatelů, bavíme se o 1% žen a až 10% mužů, kteří jsou barvoslepí. Já třeba se hlásím. Já jsem dlouho neviděl, že jsem barvoslepý. Vystudoval jsem lesnickou školu, všechno bylo zelený, já jsem barvoslepý na zelenou. Že? úplně nechápu, jak se to povedlo. Elektrikářský průkaz prej nedostanu, ale jinak dobrý. Jo, takže to je potřeba taky vnímat, že ve chvíli, kdy pracujeme s tou barvou v té vizualizaci, tak jsou různé náležitosti, jak se s ní popasovat.
Já se k té barvě za chviličku ještě, nebo možná teď je ta chvíle, existují zase Colinver, tam je docela dobře barva zpracovaná, existují dobří lidé, kteří se barvě věnují čistě barvě v oblasti vizualizace. Cynthia Brewerová je jedno důležité jméno, Color Brewer, já to když tak dá hodím do chatu, Color Brewer je nástroj, který původně vznikl na mapy, na vytváření barevných škál pro mapy, ale je designovaný tak, že zatímco většina nástrojů pro vytváření barevných škál prostě tvoří ty škály podle nějakých jako barevných teorií nebo toho, jak se to komu líbí, tak ona vlastně ty škály založila na velmi, velmi hlubokém a podrobném výzkumu. Takže ty barevné škály, které ona tam doporučuje, tak jsou bezpečné a dokonce v tom nástroji je vlastně zaškrtává v kohele chci jenom barevné palety, které jsou bezpečné pro barvoslepé, všechny typy, bezpečné pro černobílé zobrazení třeba na čtečkách, e-inkových a podobně. A na základě tohoto generuje ty palety. Samozřejmě v určitou chvíli jako se dostaneme do problémů a ty barvy nám jako už nebudou stačit, když těch barev potřebujeme 10, tak už se dostaneme do potíží, protože jich tolik prostě bezpečných v paletě nedáme dohromady. A v tu chvíli pak je prostě, ta barva je jako nejsubjektivnější věc, kterou v těch grafech můžeme volit. Takže s tím souvisí ten problém té subjektivity a toho, jak bezpečně barvit grafy. Poslední věc, stejně jako v jakýmkoliv jiným designu, i u těch vizualizací platí, že je prostě dobrý je konzultovat a testovat. Stejně tak, jako testujeme celý návrhy, tak je vlastně dobrý testovat i jednotlivý grafy, jednotlivosti, třeba v tom dashboardu nebo kdekoliv jinde. Jedna jiná studentka teďka pracuje na práci, kde dělá evaluaci grafů od Kristýny Zákopčanový, která je jedna z nejlepších data vizualizátorek v Česku. Podle mě její vizualizace grafy můžete v poslední době znát třeba z iroslav.cz. A ona pracuje i pro Fakta o klimatu a tam dělají vizualizace. Tak jsme se domluvili, že vezmeme ty vizualizace a jedna naše studentka výborná, tak je vlastně testuje s učiteli. A testuje, původně to měl být eye tracking a jenom ty vizualizace. Původně to měl být eye tracking, z důvodu pandemie ta metoda se trošičku posunula na nějaký talking aloud a podobně, ale lezou z toho strašně zajímavý údaje a informace. Někdy je člověk až fascinovaný, co ti uživatelé, ti čtenáři, ta cílová skupina, co si z toho odnese a naopak neodnese, oproti tomu, co jsme chtěli, aby si z toho odnesli nebo neodnesli. A často ty věci jsou jako velmi objevné. Takže výstupem tady této poslední části je, super knížky jsou ty, které kromě nějakých jako často uměle vytvořených pravidel, tak ty doporučení staví na kognici, a je našem poznání toho, jak vlastně funguje vizuální vnímání. Pár jich je dobrých a skvělý je, když vlastně jsme schopni ty naše cíle, které jsme si na začátku řekli, cíle toho kladívka, jak ho chceme použít, tady jsme je schopni na konci ještě jako zvalidovat pomocí nějakého testování s tou cílovou skupinou, tak je to vlastně úplně nejlepší, protože často je člověk překvapený, co si z toho ty lidi odnášejí. Konec mýho monologu. pojďme na otázky. Já si udělám to, že zruším sdílení, jestli nevadí, jo, super, to by Aši, díky za kalibrůr. Perfektní, tak pokud chcete, tak si můžete vykliknout view ze speaker view na gallery view a vidíte i ostatní speakery. Tak a já zase vyzvu kohokoliv, kdo by chtěl položit live dotaz, tak stačí se přes reakci přihlásit a šáhnu si i do slajda, kde už máme otázky a vyberu ty nejstarší. A tak nejdřív komentář od kognitivní neurovědkyně, že ti to velmi dobře jde. A následně... A následně dotaz, které zákonitosti gestaltu jsou už překonané? To je dobrá otázka, protože to já z hlavy nevím. V rámci studia jsem se někdy jako dostal k tomu, že jsem se jako procházel všechny ty zákonitosti gestaltu a bylo tam, tam jsem se jako dočetl, že některé z nich jako historicky vznikly a postupně se třeba upravovaly nebo měnily a nebo se překonaly nějakou jinou. Ale přiznám se, že takhle hluboko do toho nejsem schopný teďka zabrousit, ale pokud to byla příliš velká zkratka, tak se za ní omlouvám. Ale díky kognitivní neurovědkyni za reality check.
Tak pak tady máme u sekvenčních palet v určitém momentu jsou si barvy tak podobné, že nejdou rozeznat. Existuje nějaké pravidlo, například s kontrastem, jak tomu to předejít? No, je to tak. Asi úplně ne, že jo? Tak ta barva je prostě tak, ta barva je tak subjektivní, že někdo dokáže skutečně rozeznat 50 odstínů šedí a někdo to prostě nezvládne. Jakože asi je jenom potřeba myslet na ty limity. To si myslím, že je jako jediný, co jsem k tomu schopný říct. Existují pravidla toho, jak třeba v těch různých barevných prostorech ty jednotlivé vlastně barvy jako vybírat a jakým způsobem jako třeba promítnout tu linku do nějakého barevného prostoru, tak aby z toho vznikla smysluplná škála. To si myslím, že hodně řeší právě ta Cynthia Brewerová a řeší to i ten Colin Ver, ale vlastně se přiznám, že neznám žádné pravidlo, které by třeba říkalo, hele, u téhle škály prostě maximálně tolik, protože pak už těch jednoho odstínu té barvy tam už to nejde rozeznat. A narazil jsi někdy právě na třeba hraní si s rastrem, to, že tam má různý šrafování, když jsi ukazoval tu vizualizaci z nějakých 20. let, nebo když jsi to říkal? Šrafory. No, tak pro mě třeba jako barvoslepýho člověka, částečně barvoslepýho, tak to bylo velmi srozumitelný, a někdy tam byla jako kapka. To je strašně super a hrozně málo se to v poslední době používá. Já jsem tam ty šrafory dal jako schválně, protože většinou se k tomu přistupuje tak, že šrafura je něco, co je přežité, protože máme barvu, tak nepotřebujeme šrafuru, ale vlastně mám pocit, že šrafura je skvělá věc, která když se udělá dobře, když není zahlcující, tak může být hrozně inkluzivní. Že třeba právě z hlediska barvosleposti, že máme zákon, máme vyhlášku o tom, že informace, které publikuje státní veřejná správa, tak musí být prostě přístupné pro zrakově znevýhodněné, to znamená jak nevidomé, tak ale vlastně to musí být inkluzivní i z hlediska barvosleposti. A právě si myslím, že ta dobrá práce se šrafurou může být extrémně kvalitní. Ale přiznám se, že jsem vlastně třeba v praxi šrafuru použitou tak, jakože záměrně použitou, právě z tohohle, co ty říkáš, z důvodu barvosleposti, tak jsem se s ní třeba v posledních letech jako nikdy nesetkal. Viděl jsem grafy, které byly šrafované jako extrémně šrafované, ale byly třeba šrafované prostě proto, že to byla součást nějakého toho designu nebo nějakého jako grafického pojetí, ale asi bych pochyboval o té funkci. Děkuju. A nenapadá ti nějaký odkaz z nějaký zdroj, kde by byl nějak jako přiblížení, jak s těmi šrafurami pracovat v dnešní době? Já už jsem trapný s tím Colinem Verem, ale počkej. Já si totiž myslím, že tady je celá jakoby sekce, která se těm šrafurám věnuje. Jako určitě jsou šrafury v tom Tough Team. Tam jsou rozhodně, ale tam jsou spíš braný jakože charging. Přiznám se, že z hlavy nevím nic. Určitě jsem, jako nečetl jsem zatím nic, kde by právě ta šrafura byla daná do souvislosti s barvoslepostí, ale myslím si, že to je spíš jako nedostatek mého rozhledu zrovna v téhle oblasti, než že by to neexistovalo. Ale přiznám se, že z hlavy ti teď nic jako nevyseknu, hele, je to tenhle článek. Ale můžu se na to podívat, mě to jako baví to dohledávat, takže super, píšu si. Tak dáme jako odkaz pod záznam, který naleznete všichni vy zde na YouTube kanále Asociace UX, když se chcete podívat zpátky. Tak, máme tady další komentáře na Slacku. Tak nejdřív proberu pochvalné, strašně zajímavá přednáška, děkuji. Super přednáška, díky. Je spoustu lajků k tomu nahoru. Tak, pak tady máme. Jsou nějaké notoricky známé kulturní rozdíly ve vnímání vizuálních informací, anebo naopak nějaké kulturně podmíněné rozdílné trendy v zobrazování dat? Jsou. Myslím si, že to je nová oblast, která se teď hodně začíná rozvíjet. Obecně ve vědě se začíná jako rozvíjet ty mezikulturní pohledy a myslím si, že ve vizualizaci je to cítit taky, už je v tom výzkumu. Tak obecně, když se budeme bavit o kulturních rozdílech, tak je jasné, že se budeme muset zastavit u barvy. To znamená, že ta barva si sebou nese nějaký kulturní význam. To znamená, když já využívám barvu nějakou tady, tak to neznamená, že bude srozumitelná pro globální publikum. Typicky, a to se přiznám, že jsem jako dlouho se snažil dohledat zdroj, ale v nějakých popularizačních zdrojích jsem se setkával třeba s tím, že ještě před globalizací tak se v asijských nebo v některých asijských zemích
prý, a teď to prosím berte s rezervou, ale používala červená pro pozitivní čísla. Že když třeba firma řekla, že byl v červených číslech, tak to znamenalo, že se mu daří. Zatímco v tom našem jako kulturním prostředí, že když řekneme, že jsme v červených číslech, tak to většinou znamená, že máme dluhy a něco je špatně. Myslím si, že v tuhle chvíli jako s postupující globalizací se ty věci v tom jako jednotném biznisovém globálním prostředí sjednotily a vlastně, ale ty kulturní rozdíly pořád existují, že my vnímáme barvu od nějaké doby, jo přesně, Tomáš píše, že v Indii je bílá barva smuteční, u nás ji vnímáme od nějaké doby jako barvu svatby, taky to nebylo úplně od jak živa, ale od nějaké doby je to barva svatební, barva čistoty, barva něčeho spíš jako radostného, zatímco v Indii je prostě bílá, bílé sáry se nosí, když jdete na pohřeb nebo jste nějakou dobu po pohřbu. To znamená, že tyhle ty rozdíly můžou hrát roli. David McCandles, což je člověk, který patří spíš do té holmesovské linie, možná znáte jeho blog Information is Beautiful, tak někde kdysi vyrobil takové velké kolo, já ho teď dohledám a dám ho do chatu. Colors in Culture, jo, to je ono, teď se mi ztratila myš, ale úplně. Pardon. Jo, jak asi jsem v tom Zoomu, tak tohle celé naslepo se pokusím někam dojet. Jo, skvělý. Tohle Information is Beautiful a tohle je jeho infografika, která vlastně ukazuje různé barvy a s nimi spojené koncepty v různých částech světa nebo oblastech. A to si myslím, že je docela dobrý řešit, když vlastně designujeme pro to globální publikum. No tak to je jedna věc, to určitě dává, ty kulturní rozdíly rozhodně hrajou roli. Mm-hmm, děkuju. Tak zase vyzvu naše plénum tady, klidně pokládejte otázky i fyzicky, znamená přihlaste se. Pardon, ty tady koukám, Ondřej píše, že emoji rostoucí je červený, což je dobrá poznámka, nikomu se nikdy nevšim. A koukám, že i náš slajdu se začíná zaplňovat. No tak jo, tak si do toho vrhneme. Rychlá otázka. A teorie k výběru barev je skvělá, když je v rukách designéra. Nějaké tipy, co dělat, když se k výběru dostane uživatel při customizaci obsahu? To znamená, když, i to chápu správně, když user našich třeba webových aplikací si to může sám upravit. Jo, díky za překlad. Já se přiznám, že v UX termínech se za stolik neorientuju, ale tak já si myslím, že to je v podstatě třeba, jestli nebudu odpovídat úplně mimo, jo, ale myslím si, že to je třeba problém, který jako já dlouhodobě řeším s Excelem. Protože Excel prostě je nástroj, který někdo vyrobil, ty barevné škály, které tam jsou, tak jsou neprošly většinou, nebo neprošli žádným jako výzkumem, není to prostě color brewer. Je to nějaká taková jako myšlenka toho tvůrce, že takhle by ty palety mohly vypadat. V té poslední verzi se to hodně zlepšilo, ale ti uživatelé si tam samozřejmě ty barvy mohou nacpat vlastní. Já si myslím, že jako neexistuje, jedna varianta může být asi nějaká restriktivní, to znamená říkat, nevím, pomocí nějakého jednoduchého algoritmu nebo skriptu říká, hele, tyhle barvy jsou si moc podobné, to je problém. A druhá varianta je to vzdělávání, že si myslím, že obecně poslední dobou se hodně tlačí do oblasti vizualizační gramotnosti, což je za mě nějaká jako existující věc. A já vím, že těch gramotností se dneska hrne stovky a tisíce, všichni nás chtějí vzdělávat v nějaké gramotnosti a všichni říkají, že zrovna ta jejich je ta nejdůležitější pro přežití moderní společnosti, ale zrovna tahle ta, si myslím, že je docela zásadní, protože nejenom, že vlastně je důležitý učit ty příjemce nenechat se třeba manipulovat, ale zároveň je učit i v tom, jaké jako problematiky nebo alespoň rámcové zákonitosti to má, když ty věci vytváří. Takže asi vzdělávání je nebo nějaká takováhle restrikce, ale přiznám se, že jako z pohledu ne UX si úplně nejsem jistý, jak přesně na to ještě reagovat. Nevím, jestli to bylo dostatečný. Já když tak na tohle navážu myšlenkově, a mám pocit, že v posledních letech se jako roztrhl pytel s různými infografikami,
a že každá informace se někdo snaží dostat do podoby nějakého vizuálu. A jak ty to vnímáš z toho profesionálního hlediska? A je to třeba tím, že se takhle jakože šíří, jako rozšířil, je tam třeba více těch nešvarů, který se teďka dopouští a dostávají do světa? Já vlastně nevím, kam na to otázku. Asi beru otázku zpět. Já jsem měl provodit nějaký směr, který jsem... Ne, mě to, já tomu rozumím. Já si myslím, že to souvisí s tím, zaprvé je hrozný problém jako v terminologii, že vlastně jako vizualizace dat, graf, infografika, to je hrozný bordel v tom. A bordel v tom na věky bude. Každý si pod tím představí něco trošičku jiného. Já třeba obecně nebo osobně chápu infografiku jako trochu širší pojem. Jo, že vizualizace dat je nějaká velká oblast, kde prostě z čísel děláme nějaké vizuální informace. Graf, to je nějaký jako koláčový sloup, co je podobně za mě. A infografika je specifická forma, taková jako královská v úzovkách, protože abys udělal dobrou infografiku, tak musíš být dobrý vizualizátor, musíš umět dělat dobré grafy, musíš být dobrý grafik, musíš být schopen to dobře rozložit, protože je tam těch věcí víc, je tam i nějaký jako ten příběh většinou a tak dále. Ale asi zpátky k té otázce. Jo, tak počtem roste počet, s počtem případů roste počet problémů. A myslím si, že to bylo jako teď vidět v té pandemii, kdy se lidé začali mnohem častěji ještě setkávat s těmi grafy a vlastně velká část těch informací k ním proudila pomocí těch vizualizací datových map a já nevím čeho všeho dalšího. Tak tady si myslím, že teď jako ten potenciál toho vzdělávání té široké veřejnosti prostě je a je zásadní. Okay. Jo, někdo píše, že ještě v IT je problém graf jako graf a graf jako graf jako uzly a tak, takže to je úplně celé. To ještě navíc grafy, to je třeba sloupcové, překládá jako sloupcové, ale sloupcové na ležáka jim říká pruhové, i když v češtině se jim vlastně pruhové neříká. Nejhorší, co je jako v čtení té literatury v angličtině, té zahraniční, tak je ta nejistota, jestli pak v češtině tomu člověk říká správně, anebo co to vlastně je. Máme tady jeden techničtější dotaz. Já to překopíruju i semka do chatu. Existuje nějaká metodika pro návrh odstínu barev, jako je zde Bootstrap, anebo Material Design? Hele, za mě jako... Já se přiznám, že se vždycky opírám o Cynthiu Bruverovou a o tu její práci. A za mě to je nějaká vlastně, nevím, jestli bych to nazval jako, jo, za mě to je metodika, protože to není jenom ta aplikace, kde vlastně jako vybíráte ty barvy, ale je to vlastně celá teorie a celá jako publikační část, která říká, hele, myslím, že takhle je ta správná cesta, takhle by se k tomu mělo přistupovat, takovéhle barvy, takovéhle odstíny tímhle způsobem. Tak já bych to jako nazval metodiku. A myslím si, že v tom poli je to taková jako nejvýraznější a nejvlivnější metodika. Děkuju. Tak pak tady máme dotaz. Jestli má smysl si ještě zapisovat tvůj předěl? A nebo se slečna či paní dozvěděla o vizualizaci dat všechno dneska? Dneska to byl velký destilát. Ten předmět, který se vyučuje na katedře informační studie knihovnictví, tak je rozšířenější, trochu jako rozprostřenější. Poslední běhy se tam snažím i zapojovat nějaké nástroje, takže třeba pracujeme s Rochart, pracujeme s Chartikulátorem, snažíme se to tak jako aplikovat. Jsou tam některé úkoly, které jsou docela, si myslím, zábavný, je každý rok chtěný. Určitě jdeme víc do hloubky, takže pokud je tenhle ten přístup jako zaujal, tak doporučuju. Druhá varianta je, pokud jako nejste studenti masteričky a nechcete si nic zapisovat, tak druhá varianta je, že kdysi dávno, asi 2 roky zpátky, jsem to nahrál. To znamená, není to ta nejnovější verze, není to jako úplně... Není to ta verze, po kterou bych se podepsal, jo? To znamená, že všechno se mění v průběhu, takže i já ten přístup trošičku tak jako se mi vyvíjí k té vizualizaci, ale je určitá verze nahraná, včetně všech materiálů, vlastně dostupná úplně veřejně celého toho předmětu na mým webu. Tam je taková zvláštní zkratka ISKB něco a tam se k tomu vlastně dá doklikat. A jsou to jako, je to šílená kvalita záznamů a podobně a až na podzim konečně budeme moct zase třeba možná fyzicky učit, ne? Byl bych za to rád, tak bych to rád jako zaktualizoval do nějaké novější podoby, ale ta starší verze je tam k dispozici. Já jsem zase hodil odkaz tady do chatu a klidně to ještě využijeme. Co dalšího najdem na tvým webu? Na mým webu?
Ale můj web to je taková divočina, to je takové jako poloexperimentální podivná věc, kam si odkládám, co potřebuju. Najdete tam digitální zahradu, což je takový zvláštní koncept, který mě hrozně zaujal loni na jaře a v té době to tak jako buduju, tak to je takový zvláštní koncept, o tom se dá asi přečíst tam, ale to nemá s vizualizací nic společného. A jinak je tam asi odkaz na blog na Medium, kde tak jako občasně něco vypublikuju k vizualizaci, ale občasně znamená, že když se třeba rozhodnu, že budu publikovat takový krátký zprávy o tom, co se děje novýho ve vizualizaci a budu to dělat pravidelně, tak se mi z té pravidelnosti stane třeba ročenka. takže ta moje publikační záležitost není úplně dobrá, ale pokud vás to zajímá, tak se tam určitě můžete proklikat. A v tom blogu na Mediu, když dáte nahoře vizualizace dat, tak se prokliknete na blog. A tam, jak jste se ptali, někdo se ptal na ten koláčový graf, tak tam se doklikáte i k hodně starému blogovému příspěvku, kde je jako popsaný celá ta anabáze prostě koláčového grafu od začátku až do teďka. Tak třeba to ještě na mým webu. A jinak tam vlastně nic zásadního není k vidění. Uvidíme v analytice, jestli se ti zvednou po dnešní přednášce. Hele, já teď vím, že jsou tady UX designéři, tak zaprvé ten web je úplně primitivní, tak to je, ale já jsem v tomhle dost jako minimalista, takže já na tom nemám ani žádnou analytiku. Já prostě nechci vidět ty čísla, já nic tam neměřím, ten web je prostě hlavně pro mě, a když ho někdo použije, tak je to super, ale ta filozofie tohohle webu je trochu je ta, jsem si toho vědom. Tak ještě poslední otázka ze slajda. Jak vlastně bojovat s charjunkem? Hlavně, když je ten charjunk jako mimořádně líbivý, to znamená estetika nad funkcí, protože nejen information is beautiful, ale často bohužel i charjunk is beautiful. Jo, jasně. A já se vracím zpátky k tomu kladívku. Já bych s ním jako nebojoval. Vlastně podle mě nemá smysl bojovat s charjunkem. Podle mě můžeme ho kritizovat a nějakým způsobem hodnotit a můžeme říkat, hele, to je špatný a není to objektivně, to nepředává ty data a rozostřuje to ty data a je to celý prostě zvláštně barevný a je tam spousta ilustrací a ty data se v tom ztrácejí. Můžeme to takhle jako kritizovat a hodnotit a na druhou stranu si taky můžeme říct, hele, a co bylo hlavně cílem tohodle. A pokud cílem bylo někoho zaujmout, přitáhnout ho k té informaci, přitáhnout ho k tomu, aby si s tím chvilku hrál, aby se do toho díval, aby ty data zkoumal, tak podle mě se ten cíl jako naplnil a vlastně bych s tím nebojoval, nebo bych, jo, je jasný, že když někdo udělá charjunk ve stylu Information is Beautiful, nebo prostě Nigel Holmes a dá to do akademického článku nebo do diplomky, tak se budu bavit o tom, jestli ten kontext dává tomu smysl. Ale vlastně já třeba obecně, David McCandless je pro mě hrozně kontroverzní postava, protože mně se ani ty jeho věci popravdě, a teď se teda odkopu, ale popravdě Information is Beautiful mě nikdy moc beautiful nepřišlo a někdy ty věci byly jako za mě třeba extrémně i jako nepoužitelný z hlediska těch kognitivních doporučení, ale vlastně tuším, co tím chce dělat a jaký má záměr, prostě dělá hezké věci, které lidi lákají na to, že se pak na ně dlouho dívají a že si je posílají a že se z toho třeba něco zajímavého dozví, ale jasný, že z toho neudělají jako hlubokou objektivní analýzu. Tak mě to vlastně jako mandle netrhá. Mně to přijde OK, a vlastně bych proti charjunku nějak jako nebojoval. Možná bych proti němu bojoval v některých oblastech. Třeba typicky já proti němu bojuju v akademické komunikaci, v diplomkách. To proti němu bojuju a taky ten předmět je takový, že hodně jako říkáme, hele, v tomhle kontextu s tímhle cílem ukázat objektivně, na co jste přišli v té diplomce, tak prostě to nepoužívejte a nemanipulujte a tak dále. Ale v jiných kontextech asi ne. To je hezká myšlenka na závěr. Tomáš, já ti moc děkuji za tuhle přednášku nabitou podněty, vědomosti a věcma k zamyšlení. Bylo to fakt skvělý. A děkuji i našim divákům za strašně laskavý přístup a za skvělé otázky a za to, že jste tady s náma byli. Já bych tímhle momentem ukončil tu oficiální část a záznam a současně otevřel nějakou prostor pro neformální diskuzi, která tady může mezi náma tak jako vznikne. A ještě než ukončí záznam, tak já chci taky na záznam. Ještě chci taky všem poděkovat. Díky, že jste dorazili, že jste tady vydrželi. Doufám, že to pro vás bylo zajímavý. Moc díky za dotazy a budu moc rád, když třeba budete něco řešit jako ohledně vizualizace a budete chtít něco konzultovat, tak to je vlastně
ta role, která mě osobně nejvíc baví. Já vlastně poslední dobou nejsem ani tak tvůrce, jako spíš pomahač, lomeno konzultant, že za mnou tak jako lidi chodí a říkají, hele, co tohle dává, to smysl, nedává to smysl, tak když to není šestkrát denně, tak je to super a baví mě to, takže... Tak možná to nemělo být na ten záznam, protože jestli to bude na YouTube, tak, tak abych si trochu zkapacitnil třeba schránku. Tak když tak ten závěr vystřihnu, anebo jinak. Každopádně moc díky, že jste tady byli a díky za dotazy.